Daniel Čech. Čau. Byl jste někdo v Americe? Byl někdo v USA? Samí komunisti tady dneska. Jeden, dva. Víc najednou, pozor. Dobrý. Já jsem byl v Americe asi před 10 lety. A tenkrát byla zase Amerika úplně jiná, než je dneska. A já, když jsem tam tenkrát přijel, tak jsem zjistil, že Američani jsou úplně jiní než my. Oni jsou takový happy. Oni jsou takový friendly. Oni jsou takový smiling. Já jsem tam vylez z letiště a první Američan, co mě viděl, vůbec jsem ho neznal, tak se na mě vytlemil a povídá: "Hey, how you doing?" A šel pryč. A já jsem se cítil podvedený, protože ty Amínci tohle normálně dělají. Oni se vás zeptají, jak se máte, a jdou pryč, jo. Ono to vůbec nezajímá. A mně se to tak zalíbilo, že jsem to normálně začal dělat taky. Takže jdeš normálně po ulici, vychytáš si někoho, koho vůbec neznáš, a dáš mu: "Hey, how you doing?" A jdeš pryč. A mně se v Americe dostala do ruky příručka amerického ministerstva zahraničních věcí. Je to takový průvodce, který je určený pro americký turisty, který jedou z Ameriky do Čech, aby jako věděli. A v tom průvodci je vidět, že v té Americe se s tím vůbec nepářou, jo. Tak hnedka na úvod píšou: "Vítejte v další z pobaltských zemí bývalého Sovětského svazu. Česká republika je republika. Zatím. S politickým systémem založeným na svobodné soutěži politických stran." Jasně. "Ve státním znaku je lev, ač je ve volné přírodě k vidění jenom zřídka." To je vlastně pravda. Proč my tam máme toho lva, když ho vlastně vůbec nemáme? Proč tam nemáme nějaký zvíře, který normálně máme? Třeba prase, že by tam bylo takhle. Takhle, ono tam jedno sedí teďka, jo, ale to snad není na furt. Dobrý. Praha volí Zemana! Čínofil prasečí. Dobrý pojď. Teďka je vidět, že ten průvodce není úplně aktuální, protože tam píšou: "Dosluhujícím prezidentem je Václav Klaus. Není to bratr Santa Clause." Tady se průvodce plete. "V posledních prezidentských volbách kandidoval také Karel Schwarzenegger. Starší bratr Arnolda Schwarzeneggera. Ač s obou bratrů starší, mluví stejně špatně jako Arnold. A má také podstatně méně vyvinutou muskulaturu. Býval-li by byl zvolen," to je asi předpřítomný průběhový, "byla by dnes země monarchií. Zvítězil však Miloš Siemen. Lidé v Čechách také 20krát méně pracují. 20krát více si stěžují a vypijí 80krát více piv než průměrný Američan. Češi mají tradičně velmi dobrý fotbalový tým, který ale nikdy nic nevyhraje, protože je plný nagelovaných primadon. Mají i vynikající hokejový tým, který často vozí zlaté medaile. Speciálně za účelem oslav bylo v Praze postaveno staroměstské náměstí." Slovníček důležitých slov. A teďka, oni to píšou foneticky, aby ty Američani dokázali ty slova vyslovit jakoby i v té češtině. Takže hot dog se řekne park v rohlíker. Hamburger je sekaná. A marihuana je hulený. Marihuana je mnohem kvalitnější než v USA, neboť je pěstována venku babičkami. A následuje seznam podniků, kde se prodává hulení, a máte štěstí, je tam i pár místních, takže objednejte si. Díky.